Úplně se prosím uvolni ramena, vnímej svůj dech, vnímej, jak tělo dýchá. Dech je klidný, pomalý a plynulý, dýchá se ti lehce. Vnímej, jak tělo dýchá. Představuj si, že tělo je najednou průhledné, prostorné. Tělo je průhledné, prostorné, lehké. Dýchá se ti lehce. Na nádechu se plíce naplňují vzduchem, na výdechu vydechuješ vzduch. Dech je klidný, pomalý a plynulý. A teď prosím si představ, že božský zdroj se jakoby přibližuje k tvým zádům, je jedno, jak to pocítíš. Můžeš vnímat, jak se zdroj nevyčerpatelné energie jakoby přibližuje k tvým zádům, dech za dechem víc a víc, je jedno, jak to pocítíš. Představuj si, že s několika dalšími dechy se ten zdroj jakoby přitiskne k tvým zádům. Je jedno, jak to pocítíš, ten zdroj může být přitom chladivý nebo žhavý, může to být směs obojího. Je jedno, jak to pocítíš. Vnímej, jak se božský zdroj jakoby tiskne k zádům. Vnímáš to teď? Božský zdroj se jakoby tiskne k zádům. A teď se soustřeď na střed hrudi a na nádechu jakoby nasaj do středu hrudi energii toho zdroje, nasávej přímo skrze průhlednou stěnu zad. Chviličku ji zadržuj spolu se zadržením dechu uprostřed hrudi a na výdechu nech proudit ze středu hrudi tu energii do celého svého těla a vědomí. Část té energie může zůstat uprostřed hrudi a posílí střed hrudi, aby zářil ještě jasněji. Ale jakoby přebytky té energie proudí ze středu hrudi nahoru do lebky, dolů až do chodidel, proudí až do konečku prstů obou rukou i do tvé kůže. Na nádechu prosím v duchu, pouze v duchu vyslovuj zvuk H, respektive hlásku H plus jakoukoliv samohlásku k tomu. A na výdechu v duchu, pouze v duchu vyslovuj zvuk K, respektive hlásku K a jakoukoliv samohlásku k tomu. Dech za dechem se zvyšují stále víc a víc tvé vibrace, dech za dechem se stále víc rozsvěcí tvé tělo až do konečku prstů rukou a nohou. Tvé vibrace se zvedají. Dech za dechem také stále jasněji září střed tvé hrudi. Ten božský zdroj ti sám odevzdává svoji energii, vždy během nádechu sám jakoby do tebe vysílá skrze tvoje záda spoustu své energie. Na každém dalším nádechu ti odevzdá jakoby dvojnásob víc své energie. Všimni si, že ta energie může být chladivá, může být také žhavá, může se to měnit. Může to být směs obojího. Může to být takové jakoby třpitící se bílé chladivé světlo a může to být také třpitící se žhavé zlaté světlo nebo směs obojího. A může být i třpitivě průhledná. Přijímáš tu energii na nádechu spolu s pocitem nevýslovně hlubokého blaha a klidu. Je to ta nejléčivější energie. Vnímáš tu energii uprostřed hrudi jako pocit blaha, nevýslovně silného nebo hlubokého blaha a také hlubokého božského nebo kosmického klidu. A během výdechu, jak ta energie do tebe proudí, tak vnáší do všech koutů a oblastí těla a vědomí hluboký klid a pocit blaha, pocit slasti, nevýslovně silné nebo intenzivní slasti. Je to ta nejléčivější energie. Ta energie nejen léčí, ale také do hloubky čistí vše, čeho se jen dotkne. Odstraňuje to vše negativní i z kořeny. Ta energie odstraňuje ze všeho, čeho se jen dotkne, vše negativní i z kořeny. A teď prosím...
Nech tu energii. Zatímco zadržuješ dech, zaplavit celý prostor hrudního koše, ramena, může zaplavit i paže případně. A na výdechu vydechuj tu energii skrze obě dlaně, skrze středy obou dlaní, především před sebe. Jednoduše během výdechu vydechuj tu energii před sebe a vnímej, jak se teď před tebou nějakým způsobem objeví prostor Slovenska. Může se před tebou objevit jakýmkoliv způsobem. Ten božský zdroj tě může jakoby přenést nad Slovensko do jakékoliv výšky, nebo se můžeš ocitnout někde nad Slovenskem nebo přímo na povrchu Slovenska. Nebo jednoduše vnímáš Slovensko jakoby před sebou, je to úplně jedno. Jednoduše teď během tvých výdechů ta energie bude proudit přímo na území Slovenska, do této důležité oblasti. Je to pro budoucnost Evropy a planety Země velmi důležitá oblast. A vnímej, jak během výdechů ta energie proudí na území Slovenska. Během výdechů nech tu energii proudit skrze středy svých dlaní na území Slovenska. Můžeš mít pocit, že když je ta energie chladivá, tak silně ochlazuje středy obou dlaní. Když je žhavá, je to jakoby uprostřed levé i pravé dlaně hořel nějaký hořící uhlík. Můžeš cítit uprostřed dlaní silný žár, silné teplo. Může rozžhavovat středy dlaní, může jakoby silně rozžhavit. A nebo zase silně ochlazovat, to se může měnit, jakoby uprostřed obou dlaní byl kousek ledu. A nebo to může být směs těch ledových, chladivých energií a žhavých zlatých energií. Vnímej, jak se ten božský zdroj neustále tiskne k tvým zádům, jakoby se k ním teď tiskl ještě víc, 10x víc, 100x víc. Cítí, že ten božský zdroj je milující síla, je to zdroj neuvěřitelně intenzivní lásky, je to zdroj blahodárné, očistné a léčivé energie, také posilňující energie pro lidskou bytost a přírodu. Na nádechu dál v duchu vyslovuj zvuk H nebo hlásku H plus jakoukoliv samohlásku a na výdechu v duchu vyslovuj K nebo K plus jakoukoliv samohlásku. A můžeš vydechovat prudce nebo pomalu, snaž se řídit se přitom svojí intuicí. A vnímej, jak ta energie doslova srčí nebo proudí skrze středy dlaní přímo na území Slovenska. Vnímáš, jak ta energie jakoby zahaluje celý prostor Slovenska a obaluje také hranice Slovenska a tam se jakoby kondenzuje. Je jedno, jak to pocítíš. Kondenzuje se ze všech stran. Cítíš, jak se silně kondenzuje na jižní hranici, ale i severní hranici a také na východní hranici. Silně kondenzuje, jakoby zahušťuje do takového valu, hustého valu. Je jedno, jak to pocítíš nebo uvidíš vnitřním zrakem. Můžeš to cítit, vnímat, vidět. A vnímej, jak ta energie se ale také jakoby koncentruje nebo kondenzuje nad povrchem Slovenska, je asi jako oblaka, jako mraky. A také prostupuje do hloubky půdou, zemí, až do hloubky několika stovek metrů. Prostupuje i do hloubky skrze skály, skrze hlínu, skrze horniny, písek. Prostupuje všemi vodními nádržemi, řekami. Je to silně ochranná energie a do výšky ta energie se hromadí nejméně do nějakých 12 kilometrů. Ta energie postupně zahaluje celý prostor Slovenska, obaluje ho. Je to harmonizující a léčivá síla. A kdokoliv vejde do kontaktu s touto silou, bude do hloubky vyčištěn, bude z něj odstraněno všechno negativní, všechna semena a zárodky všeho negativního, všechny kořeny všeho negativního a také všechna negativní vlákna, která by snad mohla do takového jedince vést, ať je to dítě, dospělý člověk, starý člověk, muž nebo žena. Kdokoliv na území Slovenska.
A teď vnímej přímo, jak ta energie vstupuje do mužů a žen, do dětí, do mladých lidí i starých lidí na území Slovenska. Vnímej, jak ta energie obalí každého na území Slovenska, ať je to muž nebo žena, člověk libovolného věku. A vníme, jak ta energie prostoupí každým člověkem na území Slovenska, jako by z něj vytlačí vše negativní, nebo to přímo v něm stráví nebo spálí. Když to ta energie z toho člověka jakoby vytlačí, tak mimo něj se to i hned rozpadá, mimo něj to nemůže přežít, nemůže to mimo něj existovat. Nech tu energii teď působit v každém člověku na území Slovenska, nech ji silně působit v každém člověku na území Slovenska. Nech tu energii obklopit každého člověka na území Slovenska, v jakémkoliv městě, v jakékoliv vesnici, v jakémkoliv dopravním prostředku, ať se teď zabývá čímkoliv, ať pracuje, nebo s někým beseduje, nebo jí, nebo spí. Je to úplně jedno, čím se ten člověk zabývá, zda je teď v klidu nebo v pohybu. A nech tu energii obalit silně každého člověka na území Slovenska, ať je v jakémkoliv městě, nech ho prostoupit tím člověkem a nech tu energii vymít nebo vytlačit z každého člověka na území Slovenska vše negativní i z kořeny, všechny zdroje, zárodky, kořeny všeho negativního. A pokud do toho člověka snad dřív vedly nějaké negativní vlivy, nějaká vlákna, kabely, cokoliv podobného, bude to teď stráveno nebo spáleno tou energií, tím světlem, bude to úplně rozbito, stráveno, nebo to jakoby bude vytrženo nebo vytaženo z toho člověka. Ale ta energie dokáže to vlákno nebo ten kabel úplně strávit, rozpustit. Dokonale strávit nebo rozpustit. Také pokud kolem někoho se nacházela nějaká temná pavučina nebo dokonce nějaký temný kokon, do kterého byl zabalený, tak tyto temné energie se úplně rozpustí, úplně zaniknou. Naprosto se rozpustí, ten člověk bude osvobozený, úplně volný. Nech teď tu energii během svých dalších výdechů mocně proudit do každého člověka na území Slovenska. Ta energie bude přednostně teď proudit především do těch lidí, kteří to nejvíc potřebují. Tak, aby celý ten prostor Slovenska byl do budoucna maximálně ochráněn od všeho negativního, maximálně prosperoval ve všech významech, zůstal nezasažený jakýmikoliv negativními vlivy. Ta energie odstraňuje také z každého člověka na Slovensku zdroj nemocí, neduhů, závislostí. Odstraňuje z každého člověka na Slovensku zárodky všeho negativního a destruktivního. Všeho toho, co by mohlo ublížit tomu jedinci a také toho, co by mohlo ublížit celému území Slovenska skrze toho jedince. Pokud byl třeba napojený na nějaký negativní zdroj, byl třeba nějak manipulován k něčemu, co by mohlo ublížit území Slovenska. Tak tu energii, ať proudí víc a víc, představuj si, jak ti teď ten božský zdroj bude odevzdávat 10x víc a 100x víc této životadárné energie. Když ta energie je jakoby chladivá, tak doslova jakoby tím chladem, jakoby mrazem spálí zárodky všeho negativního. Když je žhavá, tak to sežehne jako božský oheň. Může to sežehnout přímo v tom člověku nebo strávit v tom člověku, ale může to z něj také vytlačit. A pak se to rozpadá mimo něj. Nemůže to mimo něj přežít ani to ublížit nikomu dalšímu. Mohou to být nejrůznější struktury, různé temné zhluky, hnědé, šedé, černé. Mohou mít jakoukoliv hustotu, jakoukoliv velikost a jakýkoliv tvar. Mohou být mikroskopické, mohou to být tmavá mikroskopická zrníčka. Mohou to být větší zhluky, mohou to být zhluky podobné zhlukům hlenu nebo slizu. Nebo s hlukům kouře a podobně. Mohou to být zhluky přisáté k tomu člověku zvnějšku a tak podobně. Vníme, jak na území Slovenska proudí s každým tvým dalším výdechem víc a víc energie. A nech tu energii promít a vyčistit každého člověka na tomto území. Ta energie je vysoce inteligentní a živá síla a přednostně vyhledává přesně ty lidi, kteří by snad mohli být potenciálně nebezpečný pro území
Slovenska do budoucna, mohli by skrze ně působit nějaké nebohé vody. A přednostně se vybírá tyto lidi, ale také se vybírá nemocné lidi, zoufalé lidi. A z těchto lidí jakoby vymývá zárodky a zdroje všeho negativního. Vymývá to z nich, úplně to z nich vymývá, odstraňuje. Zárodky všeho negativního, odstraňuje z nich kořeny chorob, kořeny depresí, kořeny čehokoliv negativního. A stejně tak odstraňuje ze všech lidí na Slovensku jakékoliv zdroje něčeho, co by mohlo ohrozit Slovensko v budoucnu. Pokud někdo na území Slovenska by mohl být zneužit jako nástroj, který by ohrozil do budoucna toto území, jeho integritu, mohl by ohrozit jeho stabilitu, tak právě tento člověk je přednostně jakoby promýván tím světlem, je čištěn, je zbaván všeho negativního, zůstává po tomto vyčištění jakoby nádherně křišťálově čistý, zbavený negativních napojení. Pokud byl snad napojený na zdroj něčeho negativního, co by skrze něj mohlo v budoucnu ohrozit Slovensko, integritu toho území, nebo jakýmkoliv způsobem by to mohlo ohrozit budoucnost Slovenska. Vníme, jak všichni lidé teď na území Slovenska se čistí, zvedají své vibrace a jsou také mocně podporováni a posilováni ve všem pozitivním, ve všech pozitivních aktivitách, především v těch aktivitách, které mohou být pozitivní pro budoucnost Slovenska. Teď ta energie proudí do každého člověka na Slovensku a posiluje v každém také vše pozitivní, co ten člověk může udělat pro sebe, pro svůj život a pro budoucnost Slovenska. A tím i pro budoucnost Evropy a celé planety, celého lidstva. Vše pozitivní je teď podporováno v lidech na území Slovenska. Je podporována jejich síla, jejich individuální síla. Je v nich posilována radost z existence. Je v nich posilována jejich životní síla. Schopnost milovat, hluboce soucítit. Vše pozitivní. Ještě několikrát vydechni, tak to tu energii jakoby skrze svoje paže, skrze svoje dlaně na území Slovenska. Ten božský zdroj tě může přitom přenášet z místa na místo, nebo můžeš být na jednom místě, to je úplně jedno. Můžeš být v jakékoliv výšce nad Slovenskem, nebo jakoby stát na zemi. Můžeš jakoby vnímat nebo vidět Slovensko nějakým způsobem před sebou, nebo pod sebou, nebo být třeba uprostřed Slovenska, to je úplně jedno. Můžeš se přitom otáčet, pokud jsi někde uprostřed Slovenska, je to úplně jedno. Ten božský zdroj ví, jak tě má navigovat, aby ten přenos té energie byl co nejúčinnější. Ještě prosím, několikrát vydechni tu energii, jakoby skrze paže a středy dlaní na území Slovenska. Vnímej, jak ta energie vniká i do posledních lidí, vniká do embryí, která se vznášejí v plodové vodě uvnitř svých matek, ještě do nenarozených lidí, do lidí, kteří se čerstvě narodili. Vstupuje do každého člověka, každého dítěte, ať je to jakkoliv malé dítě. Vniká i do nejstarších lidí na území Slovenska, vniká do lidí, ať se nacházejí kdekoliv, v jakémkoliv městě, nebo v té nejmenší vesničce, nebo žijí samostatně někde v přírodě. Je to úplně jedno. Nech tu energii vstoupit i do posledního člověka, který se teď nachází na území Slovenska. Nech ji vymít z něj všechno negativní i z kořeny, zdroje a kořeny všech chorob, depresí a také zdroje a kořeny toho, co by skrze toho člověka mohlo v budoucnu jakkoliv ublížit Slovensku. Ta energie je vysoce inteligentní. Pokud má v někom zůstat a ještě v něm pracovat, tak v něm zůstane během dalších dní, hodin, týdnů, třeba i měsíců. Pokud splnila svůj účel, tak jakoby vyjde z toho člověka a rozptýlí se v prostoru. Ta energie může v určitých strategických místech zůstat, může zůstat v určitých silových místech nashromážděná, pokud je to třeba, může zůstat silně nashromážděná na hranicích Slovenska, pokud je to třeba. Je to inteligentní síla, která jakoby vidí i daleko do budoucna. Takže zůstává tam,
kde má zůstat, může vytvářet zhluky, oblaka v určitých místech nebo nad určitými městy. Je to inteligentní, živá síla. Může určité lidi chránit dokonce, může kolem nich vytvářet ochranný obal, pokud je to třeba. Kolem každého člověka na Slovensku se vytváří silný ochranný obal, který odrazí vše negativní, a kolem určitých lidí, kteří třeba mohli být hrozbou pro budoucnost Slovenska, vytváří o to silnější ochranný obal, aby nemohli být zneužiti jako nástroje proti Slovensku. Nástroje nějaké jiné cizí temné moci. A teď jenom pozoruji to území, pozoruji, jak je zahalené do té ochranné energie. Je to něco jako ochranný oblak, může být zahuštěný na hranicích toho území. Ten oblak sahá vysoko vzhůru, nejméně do výšky 12 km nad povrch země, ale také ta energie prosakuje nebo prolíná, prostupuje zemí nejméně do hloubky několika set metrů. A teď cítí, že toto nádherné území je chráněné. Tato nádherná země jménem Slovensko je mocně chráněna od této chvíle, bude nesmírně prosperovat, bude plná lásky a světla. Cítí, že toto území bude odolné vůči všem snahám jim nějak manipulovat, že toto území zůstane domenou světla, územím lásky a světla, moudrosti. A cítí, že toto území sehraje důležitou roli během dalšího vývoje lidstva, během dalšího vývoje Evropy a celého lidstva na planetě Zemi. Teď několikrát v duchu prosím zopakuj magická slova. Slovensko je oblast světla. Na nádechu v duchu vyslovuji Slovensko a na výdechu je oblast světla. A ujisti se o tom, že celým tímto územím prostupuje světlo skrz naskrz. Celé toto území jakoby obalené světlem, ať už to teď pocítíš, nebo si to uvědomíš, nebo to uvidíš vnitřně jakkoliv. Slovensko je oblast světla, teď a stále, teď a během dalších desítek a stovek let. Se hraje významnou pozitivní roli během dalšího vývoje lidstva na planetě Zemi. Tak to je, tak to je, tak to je. A nelze to od této chvíle už nijak a ničím změnit. Území Slovenska je dokonale chráněno, odrazí všechny případné negativní útoky. Snadno je odrazí, jakoby pružně a lehce je odrazí, pokud by snad přišli. Toto území je chráněno nejen ze všech stran, ale také nad svým povrchem a do hloubky. Představuj si, že cítíš hlubokou lásku ke každému člověku na území Slovenska, ať je to ještě nenarozený člověk, dítě, muž, žena, ať je to starý člověk. Cítíš nesmírně hlubokou a silnou lásku ke každému člověku na území Slovenska, ať se teď nachází kdekoliv. Cítíš, jak ta láska jakoby proudí mocně ze středu tvé hrudi do každého člověka na území Slovenska. A také na území Slovenska se teď jakoby posiluje a rozsvěcí střed hrudi každého člověka. Cítíš, že schopnost milovat a soucítit se teď mocně probouzí v každém člověku na území Slovenska, jakoby nadstandardně silně se probouzí uprostřed hrudi každého člověka na území Slovenska. Děje se to teď, probíhá to teď. Každý člověk na území Slovenska je nádherně mocně odolný vůči všem negativním a nepříznivým vlivům. Odráží je lehce a snadno. Každý člověk na území Slovenska má jakoby rozsvícený střed hrudi a je silně obalený ochranným světlem. Je obklopený ochranou energií, která od něj lehce pružně odrazí vše negativní během dalších hodin, dní, týdnů a let. Tak to je, tak to je, tak to je. A s tímto pocitem se teď prosím jakoby vrať zase zpátky k sobě. Vrať se zpátky k sobě. Až vyjdeš z této meditace, budeš se cítit velice dobře, tvé tělo bude posíleno, bude posílena každá buňka tvého těla.
Až otevřeš oči, budeš se cítit velice dobře a odpočinutě. A ty se prosím rozhýbej a otevři oči.